tak trochu jiné kontaktní grilování. Kontaktní grily ECG. Domov, jaký chci. ECG. Tak to jsem já. Já na lovu. Ne, ne, ne. Ale nice. Ty seš von. A jdeme na to. Nebude to lehký. Voilà, hudba. Kafe je základ. Co to melu? Pěna dní. Nice. Oh my god, to je bordel. Namaste, díky nauce, která vynalezla tento mocný vysavač. Celého psa necháme zmizet v prostoru a bude zmizelej. A ty taky plav. Psal, že je astmatik. Nesmí tu být ani chlup. Tak tohle ne. Tohle teprve ne. Pes je minulost. Silnější arzenál na koberec. A inteligence na pohovku. Teď to má sound. Bez sáčku, paráda rychlovka. Určitě bude chtít něco veggie. Nebo bude dokonce vegan. Já a ten grill to dokážeme udělat dobré a bude. Tak co budeš zač? Batátové hranolky na horkém vzduchu, to je ono. Easy. Zatím to ocejpá. Jejde, to je hodin.
a já nemám ani páru, jak se mu to bude líbit. Vůně cedru zabere. To je na hlavu. Opona jde nahoru. Jednoduše to chci rovné a přímočaré. Taková jsem já. Úplně na rovinu. Zůstaň. Buď hodnej. Přeskočí jiskra. My v ECG jsme také dozráli a jsme o 25 let starší. Naše produkty jsou technologicky vyspělejší a mají svůj osobitý styl, který jim sluší. Pojďme to společně oslavit. Stir up when we hook up, just you and you.